No já jsem pomalu nejezdím, víš co? Občas na 2 dny. Teď jsem tady třeba nebyl 2 měsíce. A mamka tady bydlí? Máme tady docela dost sousedů. Jsou to spíš samý domové. Není to moc srandy teda. Je to tady, jak vidíte, hrozný. No ale stačilo by to aspoň přemalovat, no. Já jsem z rodiny, kde žije hodně Romů. A tam vůbec, jako když si máme, žádný režim vůbec nebyl, jako tam bylo prostě, zabral si prachy, šel si nakoupit žrádlo, zaplatil si byt, chlastal si, žral si, nic jiného, prostě jsem neznal žádnou úlevu, jakože prostě výlet, kino, to vůbec nic. Na kolik je tady rodin? Hodně. Asi tak, oni jsou tady, to jsou jako 3 rodiny, jo, ale ono jsou jich tolik, že prostě... Kolik má jedna rodina? Tak 20-30 lidí, to jsou... Hrozně. Takže teď jsme vlastně ve městě Milevsku. Tady jsem vlastně vyrůstal, tady to je barák, kterým jsem žil. A je to tady moc pěkný, je tady dost zeleně. A je tady fakt velký klid a jsou tady i dobrý lidi. Všechno pochopě a umí být i kamarádský. Hodně se to tady změnilo. A tamhle mi jde zrovna moje máma, která tady dřív bydlela se mnou. Tak to je fakt náhoda, tohle se nemohlo nikdy stát. Tamhle nahoře jsme bydleli. Úplně nahoře. 24. Čau. Já nevím, já jsem celý život cítil odstrčený, takže já jsem si moc s mamkou jako ani nepovídal nějak. Já jsem prostě chodil do školy, jo. Svačiny mi nedělala, prostě se nestarala o to, jestli mám 5, nebo nedělala se mnou úkoly, takže všechno sám, takže já nevím, co bych měl říct k mamce, jo. Co by tady, to se nečeká. No, řešilo se to tak, že já jsem prostě do toho děcáku i chtěl, protože ty problémy byly doma. Prostě pořád matka kořvala, prachy nebyly, nezaměstnanost hodně, no. Já nejmladší, takže jsem se cítil jakoby odstrčený, tak jsem si to prostě užíval tak, že jsem si chodil s partou, no. No a potom jsem doplatil na to, že prostě parta se na mě vysrala. No a šel jsem do diagnostiáku, to je vlastně v Homolích, u Budějic, za Budějice mám za to. No a tam jsem poznal režim, no. Tak to je moje máma. Mínka jde z brigády. Právě ukazuju. To je naše nevěsta, prosím. Právě ukazuju, kde jsem bydlel. Je ta, tamhle nahoře. No. Tak potom to... ukážu změnu. Je takhle. Prostě je takhle, no. Jasně. Jo. Já jsem se dostal do Polárky před 4 rokama, jak jsem říkal. Dostal jsem se tam tím, že jsem vlastně nechodil do školy, protože vlastně puberťák. 14 let, parta, viď, kouření, lehký drogy, alkohol, hodně alkoholu. No a nešel týden, 2 měsíce, půl roku a potom se to odvíjí. Sociálka, viď, policajti, doma problémy, matka jenom křičí tady to. Tak dobře, no. Tak kam jedete? Dolů, já jedu na zpátek zase do Písku. Jedeš dolů? Tam, no, domů, no. Jo? První den, když jsem sem přijel, tak to bylo v 8:30 ráno, 12. prosince, začal zrovna padat sníh, ve 2008 to bylo. A první dojem, velká hnusná žlutá budova. A bál jsem se, že dostanu, no, asi od těch dětí, protože jak se většinou ty děti, co nejsou v ústavech, tak slyší, že prostě bitka, dostaneš strašnou bitku. Opět točím z Uberák, ne, jak se opět to, kde jsem bydlal, ale nude máma, víš co, opět pro už jsem neměl na výběr, no, už jsem byl prostě daný sem a potom jsem si uvědomil, že jsem mohl být v klidu doma, no. Ale co, zase jsem poznal nový lidi, poznal jsem super partu. No a jsem rád, že jsem tu, no, nakonec. Já se budu zase ty jsi blbá. Tomča je moje kamarádka, strašně dobrá. To je úplně super holčina. Jsme na tomhle bytě vlastně jenom 2, jakoby takový ty normální držáci. Tady říkáme držáci. Takže ahoj. Vítám vás.
městě Písku. Jmenuji se Jirka. Tohle je moje škola, kde studuju. A tady v té restauraci vlastně vařím pro 200 až 250 žáků. A je to docela v pohodě. Vím, že tady si prostě splním svůj cíl, který já mám. A doma bych ho nezvládnu. A ten cíl je? Cíl je prostě mít jenom kavárnu v životě. Kavárnu a zákusky, pěkně prodávat si. Tak to by byl můj cíl, jakoby, životní. Takže tohle jsou další mý kámoši, s kterýma prožívám nejvíc akce. Tohle je Romí, tu už znáte, jsme spolu vydujíme tam, u nás děťáků. A tohle je Michal, to je můj nejlepší kamarád, ten, to je jako brácha další. A víte, co je nejhustější? Že oni spolu chodí. Takže jsou to dva mý nejlepší kámoši, kteří spolu chodí. To je fakt dobrý. Taková normální holčina, jako by ségra, dá se říct, nahrazuje ségru. A vidíte tamhle tu hnusnou žitou budovu? Ta největší, tak tam... Droga ne, spíš uklidňovadlo. Protože když to kouřím, tak jsem hodně uklidněný a nemyslím na spoustu jiných věcí, které mi jako vadějí a snažím se vlastně to jako vyrovnávat v sobě tím. Nedostatek, no tak jak bych to řekl, no je to složitý. Co si myslíš? Já si myslím, že každý trpíme nějakým nedostatkem, ale tady v tom děcáku ty děti to berou úplně jinak. Jak prostě, tady se berou jako jedna velká rodina, prostě tady se, může se tady prostě ukradnout ti něco, všechno, ale prostě když vidí, že jsi fakt ve sračkách, tak ti prostě se snaží z toho vytáhnout, ať je to prostě strejda, teta, i ty děti se kolikrát snaží a pomůžou, jako fakt hodně. Byla tady jedna holčina, začínala kouřit cigarety, začala trávu, brala potom pervitin, jo, skončila u heráku, teď má rakovinu střev a prostě taky jo. A taky teta už tady prostě, když odejdeš z děcáků, podepíšeš smlouvu, tak už s tebou nemají nic společného. Tady ty tety se snaží prostě pomoct i přesto, že jsi pryč, tak tě z těch sraček snaží se vytáhnout a prostě tě dokopat k tomu, aby si prostě žil. A není to jejich povinnost a pořád to dělej. Takže to by byl fakt velký dík pro tyhle lidi, no. Takže tak.